tvořil ve svém ateliéru, kam se uzavřel před světem. Když jste tam vstoupili, tak tam hrála hudba. Buď to byl Haydn, nebo Mozart, nebo Vivaldi. A teď on tam do toho stál, buď to se skláněl nad litografií, nebo leptem, nebo kresbou. Všechny tyto tři jeho stěžejní odvětví, myslím, zvládal naprosto bravurně. On si velmi vážil řemesla a myslím, že ho sám velmi zdatně ovládal. Takže tam se opravdu, jak si říct, uzavíral, ale soustředil se tam opravdu úplně na práci. Přijímal tam samozřejmě i návštěvy, i samozřejmě klienty. A když takový návštěvní den byl velmi bohatý na návštěvy, tak byl z toho v podstatě smutný, protože se ten den nedostal pořádně k práci. Takže když na něčem opravdu dělal a už jako věděl, že ho tlačí termín třeba u tiskaře, tak tam i přespával, aby mohl ráno vstát brzo, anebo večer ještě jako dělat. A já jsem si včera měla vlasy nad vanou a teď jsem si říkala, ježišmarja, už bolej záda, než se mi ta hlava umije, tak jsem si uvědomila, jak on se skláněl nad tou prací.